První ukrajinské úspěchy byly zaznamenány a mainstream již teď vypouští články o prolomení první ruské linie. Má to ale jeden háček. K tomu, aby Ukrajinci mohli prolomit první linii, tak by se k ní museli zaprvé dostat, protože se první linie obrany nachází 10 km jižně od současných bojů. To, co Ukrajinci nyní získali, je několik kilometrů polí plných min a 7 vesniček, na úkor tisíců ztrát a stovek kusů zničené techniky. A to za úspěch nepovažuji. Rusko zahájilo protiútok ve směru Veliká Novosilka a v současnosti je situace nejasná. Vesnička Urožajnem by měla být stále pod ruskou kontrolou, zatímco Makarivka se nachází v šedé zóně. Ukrajinci získali vesničky Neskučné, Starožjeve, Blahodatné, Novodarivka a Levadné. Obnovené byly také útoky na Novodoněcké, které mají být prozatím odraženy. Je možné, že budou ruské jednotky v brzké době vytlačeny z těchto pozic a stáhnou se na další předsunuté pozice před hlavními obrannými liniemi. O úspěchu ukrajinských sil se avšak můžeme bavit až po překonání poslední obranné linie. V nejzápadnější části Záporoží u vesničky Lobkové došlo k průlomu ukrajinských sil, které poté vyrazily hlouběji do ruskem okupovaného území, jenže najeli na minové pole a tak se z celé operace stal debakl. V současnosti tedy stále nelze určit, komu Lobkové patří. Ukrajinské síly byly také odraženy nad Bachmutem u vesničky Berchivka. Podle ruských zdrojů jsou z ní již vytlačeni. Útoky avšak nadále pokračují. Boje také nadále probíhají o Mariinku, kde byli nově nasazeni také Čečenci. Ramzan Kadyrov před pár dny vydal propagandistické video, kde ukazuje své jednotky ve velké parádě. Všimněte si, jak jsou tam všichni namačkaní. Ne, vážně, podívejte se na jejich výzbroj. Nejenže mají M4, ale také Javeliny, což je zbraň, kterou můžete získat pouze darem od Spojených států. Nabízí se tedy dvě vysvětlení. Buď se jedná o kořist, která byla získána v boji, anebo pocházejí z ukrajinského černého trhu, ze kterého je koupili. Pravdivé můžou být obě možnosti zároveň. Současně své stavy doplňují také Wagnerovci, kteří by mohli být nasazeni v brzké době znovu na frontě. Poslední zprávy pocházejí z Avdijivky, kde se Rusům vzdala celá ukrajinská četa. Ukrajinský poručík se pokoušel požádat ukrajinský štáb o evakuaci raněných. Když byly jeho prosby odmítnuty, tak se rozhodl domluvit s ruským velitelem o dobrovolné kapitulaci. Vojáci se vzdali i se svými obrněnými vozidly a o raněné je již podle ruských zpráv postaráno. Nuže, vypadá to tak, že se Ukrajina rozhodla útočit za každou cenu, zatímco nadále najíždí do minových polí a má těžké ztráty. Jestli se vám toto zpravodajství líbí, tak dejte odběr a like. A вот он, блядь, фрисовский нахваленный леопард. Ой, их две техники работают. Это Брэдли. Ну вот. Не так уж и страшна эта пидоросящая техника.